Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Crysis. No a můžeme teda pokračovat. OK, takže místo je stále nebezpečné. No a vypadá to, že tohle to nebudou jen obyčejní vojáci. OK, vypadá to teda, že mají podobné obleky jako my, jak se na to tak dívám, no a mají s sebou odstřelovačku a... ty jejich obleky vypadají jako z výprodeje. No, hold, ne každý může mít úplně kvalitní zboží. Tak jo, tím nechci samozřejmě na nic narážet, ale chápete. Ne, prostě, to je jedno, jdeme pokračovat. Tak, vypadá to, že tenhle týpek si vybral strategickou pozici, tak hezky mu rozstřílíme a vypadá to, že tam hodili další dýmovníci. Tak, fajn. To prdele, já jsem si změnil. Wow. Já jsem si bohužel přepnul teďka moc zbraně, takže doufám, že teď už to vyjde. No tak. Tak, výborně, měli by být teda tuhý. No a já bych si taky mohl vzít ty jejich zbraně, že jo, ale co to? Jo, vypadá to, že tyhle zbraně jsou hodně dobrý. Tohle si nechám tadyhle, tohle tadyhle a... tady je jenom odstřelovačka. No, vypadá to, že se chviličku vypůjčím tady tohleto, hodíme se na to tlumič. A nebo si ještě ponecháme radši tady tuhletu zbraně, protože přece jenom je do ní víc munice, takže možná to bude o něco lepší. Tak jo, musíme teda nastoupit, takže opatrně kolem těch šlhajících plamenů z toho, no a... jsme na palubě. Believe this mess? Looks like Jester wasn't so crazy after all. Amen to that. So, this is the famous nano suit we keep hearing about. Man, I gotta get me one of those. Yeah, like Uncle Sam's gonna spend millions to protect your scrawny ass, Johnson. Hell, you won't be mouthing off when I've got my super suit. I'll go ninja on your ass. Now that I'd like to see. Okay, guys, we're entering a combat zone. A lot of Sam activity down there. I'm gonna circle around and fire countermeasures before we land. The KPA's rumbled us, mate. The bastards are blowing this ridge to smithereens. Keep your head down or you'll lose it. Then why the hell are we landing here? It's either shells or Sam's. Shells tend to miss me. This is as far as I go, gentlemen. The harbor's still too hot. Good luck out there. D,
Damn, I wish I had one of those suits now. Ah! Corbin, get the engine on board. I want this VTOL on here now. Follow me, sir! Down. Artillery! Lieutenant Bradley's waiting for you at the Overlook! Move it, soldier! No tak jo, OK. Takže teďka jsme sebrali munici do Skara, to je myslím tady ta, to je tahle ta zbraň, že jo? O, výborně, konečně po dlouhý době, nebo spíš od... Jenom v první epizodě jsme, myslím, mohli mít možnost získat tuhle munici, nebo ani tam, ne? Nebo jsme ji možná nemohli získat vůbec tady tu munici do týhletý Scar pistole, nebo spíš pušky. No a teďka se tu náhle objevila, vážně úžasný. Tak jo, myslím si, že teďka asi budeme pokračovat dále v téhle smršti výbuchů. No a jdeme na to. Máme teda reflexní mířidla, které jsou všude naši vojáci, což je super. No a... jdeme na to. No, OK. Teďka jsme měli vážně štěstí vůbec, že jsme to přežili, no a jsem rád, že jsme to přežili, no a teďka, jo, musíme teda zničit, nebo prostě jednoduše počkat, jak to máme. Jo, jasný, protiletadlové dělostřelectvo. OK, takže kde se nachází do toho hejzlu? Dobře, to možná nebylo úplně... to nejlepší řešení, tohle to taky ne, ale vyšlo to, takže si nebudu stěžovat. Tak jo, jdeme to asi všechno tady vyřídit. OK. Vypadá to, že tihleti budou vystupovat z lodě a hezky na nás útočit, to se mi moc nelíbí a vážně, co to tu sakra je? Tak jo, kde oni sakra šli, no oni šli vážně, počkat. Na tohle by se hodila bazuka, takže... ne to bude. Co to? Já jsem to minul. Tak, výborně, tohle by tu loď měl totálně převrátit a... No, vypadá to, že... na to jsme moc štěstí neměli. Tak, hezky si chytneme tohle. Hodíme toho tohle, no a... kurňa, jich tu je čím dál víc, já jsem to podcenil. Vezmeme tohle. Tak, ti jsou mrtví a to hodím do té vody tam. Hehe. Ale myslel jsem, že to s nima udělá trochu víc. Myslel jsem, že je to totálně převálcuje a... hehehe. Vy jste mi chtěli dát takedown nebo co to sakra... O co to byla snaha, hm? A dajdu. Tak, výborně. Musíme prostě jednoduše být tady v pozoru, jinak to schytáme. Jo, tady je ukázkový příklad, jak si nedávat pozor, dívejte se na to. Tak, kurňa. Ten příklad jsem ale neměl být já do prdele. Tak jo, výborně. Hezky to tu obejdeme a... kreten. No tak. A do hajzlu. OK, takže... jo, tady jste viděli loď, která nás teďka zničila. Tak jo. OK. Máme tu teda další mrtvolu, no a... Hm.
Vypadá to, že tu někdo háže granát. Tak jo, musíme sejmout tomto v té vodě. Takže počkat. Já jsem myslel tamto v té vodě, ne tamty v té vodě. Kurně, já jsem... Dělej, jich tu zase je. Tak jo, alespoň už nejsem na té lodi, což je jediný dobrý. Do prdele, počkat. Tak, hezky. Hezky opatrně, doléčíme se, hodíme si neviditelnost, protože to vždycky pomůže, no a... Hezky si dostal hlavu. Tak jo, a teď ti ukážu, jak se hrajou kuželky. Wow. Docela dobře jsme teďka umístili tu loď. Každopádně, kde to teda je, hm? Potřebuju se podívat na tu mapu, no a... O kurňa, tohle to nejsou ty ostrovy, my musíme přeplout ty dva ostrovy. Já to vidím tak, že si asi vypůjčím tady tohleto, protože to pravděpodobně bude na delší dobu, takže to teďka otočíme, můžeme střílet, doufám. Jo, ok, že to nebude úplně tak zlý, předpokládám. No tak, no tak. Ještě bychom ho měli sejmout, aby jsme s ním neměli problémy, že jo? Asi na to sereme, půjdeme rovnou tam, kam máme jít. Tak jo, tamhle je nějaký odstřelovačský hnízdo, který bych nechtěl úplně nasrat. No a tadyhle už máme to, co potřebujeme. Tak jo, tadyhle je naše finální zastávka, takže asi vystoupíme. Tahle ta loď už asi pravděpodobně nebude pojízdna. No a jdeme to tam vyřídit, kurňa. No a to zas bude trošičku srandy. Tak jo. Výborně, jeden dole. Tak, my máme vyřídit tohleto, že jo? Jo, to je bráno jako taky nepřítel. Já jsem totiž hledal toho nepřítele na mapě a pravděpodobně tady tahle ta otáčecí sračka je taky vlastně brána jako... jakožto normální nepřítel. Tak, ale do prdele, počkat. Neviditelnost, půjdeme hezky tadyhle a... Bum, hlava a kurňa, oni jsou ještě tadyhle, s tím se nepočítal. Tak jo, hezky opatrně. Nádhera. Tak, vylezeme za tady tímhletím borcem, no a... Tomuhle taky hodíme rychlej takedown, do prdele, naše energie. Oni sakra přijeli, a do prdele, možná oni šli z toho dalšího kempu, tak hodíme tohleto. Tak jo, dobrý, tenhle je teda rozstřílený. Ještě tady o toho se postaráme, ok, ten je taky dole. A do prdele. Na tohle radši seru, aby se mi ještě nic nestalo. Tak jo, tohleto asi zničíme granátem. Možná to bude fungovat. Dobře, možná ne úplně. Tak, vypadá to, že tyhle ty granáty nefungují, tak co uděláme je, že si hodíme, jo. Prdele. Tak to bude vyžadovat pravděpodobně nějaký to RPGčko, že jo? OK. Já si to ještě uložím hru, kdyby náhodou a... Jo, jasný, chtělo to. Hezky raketu z týhletý luxusní zbraně. No a... Teďka se jde pokračovat dále. Takže pravděpodobně potřebujeme tamhle, že jo? Počkat, jo, asi nějak tam to bude přes ten most. Takže... Asi si vezmeme vozidlo, to bude pravděpodobně docela dobrá metoda, jak se tam dostat. Tak, výborně. Vezmu si tenhle ten pohled, protože mi takřka líp vyhovuje, je ok, víc mi vyhovuje, takže si ho nechám. No a jdeme na to, asi to hnedka vezmeme rovnou tadyhle, že jo.
tak, jo, hlavně jak nám nezačne hořet to vozidlo, to bych vážně nerad a hlavně jak se mi tu nesekne, prdele, tak, výborně, to bych vážně nechtěl, abych se zasekl v nějakým zasraným keři, tak, a jak to tu teda vypadá, ho? Tu je ten most, ok, já to tu zkusím nějak obět. Tak, hezky to tu odpálíme, no a jak to tu vypadá, chlapci, he? Počkat. Já bych tam vzadu chtěl trefit ten výbušný barel, jestli to teda je. A výborně, už to tam hoří. Už to tam plápolá. No tak. Výborně, možná jsem tím někoho zničil, ale možná taky ne. Každopádně asi to vyřídíme klasickým způsobem, že jo? Tak, ty dostaneš hlavičku. A někdo, někomu narvu sud do pr... No dobře, nikdo už tu není, takže ten sud půjde... Nebo tenhle ten barel půjde tamhle do vody, no a... Asi to odstřelíme, já se jdu podívat, jestli náhodou tady nahoře nenajdu něco, čemu by se říkalo, co to... jo, odstřelovačku tu máme, ale v to jsem nedoufal. Co to sakra? To můžu použít, tohleto, no to je jedno, my potřebujeme. To si děláš srandu, ne, neříkej mi, že už nemáme v bazuce náboje. Co to? Ne. To nemůže být pravda, když já jsem tolik přece nevypotřeboval, nebo ne? Já už nemám bazuku? To si děláš srandu? Přece jsem ještě měl, nebo ne? No tak snad to teda není jediný řešení, jak vlastně rozsekat tamto, takže... Co teďka udělám je... Jo, to tam ani nemůžu, kurňa, to prdele, není to ještě nějaký ten výbušný barel, protože bych ho docela využil na to, abych to odpálil, počkat, já něco vyzkouším, hodíme si, aby byly tu síly, hodíme si ty ruce. A ani když do toho budeme mlátit, tak se nic nestane, no tak. To není možný, my vážně potřebujeme RPGčko, ale kde ho mám teďka sehnat? Do hajzlu. Tak jo, ještě jediný, co nás může zachránit, je ten podhlavňový grál, ale on... Tímto stejně nezničíme, to je úplně k ničemu. Do hajzlu. Tak to ne, to rozhodně není dobrý. Já si to tu hezky uložím a kdyby náhodou, tak to rozstřílíme tímhle, ale tohle to nevypadá, že by tak jednoduše šlo. Nemá tu někde nějakou nádrž tady tohleto vozidlo? Že bychom to jednoduše odpálili, počkat. Ach, kurňa. To není dobrý, já teďka absolutně nevím, kde mám sehnat nějakou zbraň, čím bych to zničil. Do hajzlu, to není možný, kurňa, potřebujeme, já to asi vidím tak, já si nejsem jistý, jestli v tom předchozím kempu byl nějaký výbušný barel, a jestli ano, tak tadyhle asi nebudou žádný RPGčka, že jo, co je tohleto? Ne, to je jenom ta strana bedna zase, kurňa. Tak co teďka, ledaže... Se vydáme po cestě hledat. A počkat. Jo, kde jsme uložením, tak mimochodem, jo, hnedka u tohle, kurňa. No dobře, takže já teďka, můj plán je, že...
Že bych si mohl vypůjčit samozřejmě to auto. To je docela dobrý plán. Že si vypůjčím to auto a zkusím to ustřílet tou zbraní, že jo? A nebo si tam donesu jednoduše ten výbušný barel k tomu. Do prdele, hlavně jak to nevybuchne. Dobře, výborně, ještě tam jeden, ne? Což je super. Takže hlavně dál od toho, nechci to rozsekat. A tak. Tak jo, tak tohle je výborný. Hlavně si nesmím rozbít. Hlavně si nesmím rozbít ty výbušný barely, nebo prostě jednoduše ten jeden, který tam zůstal. A kurňa, ale obávám se, že ti idioti mi ho rozbijou, jak to budeme po sobě tak střílet, že jo, no tak. Tak, tebe zabijeme jednoduše, tobě dáme hlavu, tobě dáme taky hlavu. Tak, odběhneme trošičku tadyhle. Já bych mohl vzít, doufám, že to ještě vydrželo. Já bych mohl vzít tohleto, hodíme to tam na to. Tak jo. Dobrý. Tak, zůstal ještě poslední, že jo. Tak, na něho ani nebudu plýtvat munici, kde on se chraje, doufám, že... Tam se mi to ani moc nechce házet, jelikož... To prdelen, hlavně tu nestřílej, tak, uhoř, hezky tam, uhoř. Tak, já ti pomůžu, výborně. Aspoň, že si rozumíme, tak, poberu si tohleto. Ale já doufám, že to aspoň půjde... rozbít tam tím, protože... Hádám, že tady asi nenajdu žádný RPG nebo tak něco, anebo to můžu rozstřílet pomocí toho auta, jak jsem říkal, ale to taky nevím, to taky není zaručený, že to bude fungovat. Kurňa, počká, není tady ještě, tufat nic není, to hajslu. Tak, to musím pobrat co nejvíc těch věcí, brokovnici nechci. Tohleto. Tak, aspoň něco, no a teďka. Naší hlavní věc. Tak jo, jdeme to tam odníst, no a zkusit to odpálit. Tak jo, jen doufám, že to bude fungovat. Já vážně teď v to jenom doufám, protože... Jestli ne, tak jsme pěkně v prdeli. Tak jo, jestli to upevníme někde... co tadyhle? Jde to? Ne! Ty kreténe. Vážně, budu ještě nadávat tady barelu, protože... Já nevím, jak to tu položit. Takhle? Jo, to by možná stačilo. Tak, jo, jdeme na to. Ne, s tím se jednoduše nic nestalo. Já na to asi fakt potřebuju to blbý RPGčko. Tak jo, jediná ještě možnost je... OK, tohle nic, že si vezmu tamto auto a zkusím to ustřílet tím, ale to asi taky nepůjde, to je v prdeli. To je fakt úplně... kurňa. Nemůžu vzít celou tady tuhletu? To by byla až moc velká náhoda, že jo, kdyby to šlo vzít. No jasný, že to nejde. To jsem sakra čekal. Tak jo, no zkusíme to poslední, jak... by se to možná dalo zneškodnit je. My to zkusíme ustřílet tímhle. No, obávám se, že tady jsme skončili. Tepedeli. Jako teďka bez srandy, co já budu dělat. No, to je zajímavý, vážně. Co já teďka
Co já s tím teďka udělám, když nemám munici do bazuky? V tom mi asi teďka nikdo neporadí, co? Kurňa. Ale no tak, ale vážně, co s tím mám teďka udělat, ha? To přece takhle nejde. Prdele. Musí se tam někde nacházet nějaký sklad. Vypadá to, že se na to asi v dnešní epizodě vyseru, no a půjdeme tohle v druhé epizodě. Takže plán druhé epizody budu muset najít, nebo plán další epizody budu muset najít bazuku. Někde tady v okolí, takže určitě to bude pravděpodobně možné najít v nějakým ve skladu, ale to taky není 100%, takže uvidíme, no. Takže příští budeme teda pokračovat. Takže jestli vám tady tahle část líbila, tak budu moc rád, dáte like. Popřípadě, když necháte na mém kanále odběr, nějaký ten pěkný komentář, jaký mě počí, a jestli chcete, tak se můžete mrknout i na mojí facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejdůležitější info o následující Let's Play sérii a tak dále pod názvem Vetoxovo Let's Play, a to už teda bude pro tenhle díl. Tak vše. Tak, lidi. Čaute!